Ahoj, zdravíme vás z Mikulova. Je tady fakt vedro, ale hlavně zdravíme vás z největší cybersecurity networking akce, kterou můžete v Česku a Slovensku najít. Je to Czech and Slovak Technology Summit 2025. Krásně nám tady teďka zvoní zvony. Akce nám končí a my jsme tady měli možnost prezentovat Zero Trust architekturu, hlavně v souvislosti s nadcházejícím zákonem o kybernetické bezpečnosti, který teď úspěšně prošel parlamentem a všichni očekáváme, že do konce roku bude v platnosti. To, co je příjemné, je, že opravdu vidím, že v obecenstvu a mezi lidma v odborné veřejnosti a hlavně mezi manažerama kybernetické bezpečnosti je téma Zero Trust architektury něco, co rezonuje, o čem se chtějí dozvědět a my o tom rádi mluvíme. Takže o Zero Trust architekturu začíná být jako skvělý zájem a to mi dělá fakt radost. Jirko, jak to šlo na stánku? Na stánku skvělý, potvrzuji zájem o Zero Trust jako princip. Měli jsme spoustu partnerů, se kterými jsme si měli kontakty i jednotlivých firem, který v podstatě začínají cybersecurity řešit, chtějí nastoupit tu cestu, jak být bezpečný v online prostředí, v digitálním prostředí a nechtějí řešení na rok, ale mít tu vizi, strategii a s tím jim umíme pomoct. Jo, nebo osobně vnímám, že Zero Trust architektura je obecný koncept, který je potřeba nastoupit a dřív nebo později nás to čeká všechny. To, co bylo tady hodně zajímavé, hlavně u nás Good Access, že my jsme nepřednášeli sami jenom o Zero Trust architektuře, ale přijel s náma šéf Enterprise Security a šéf IT v Creative Docu, kteří vlastně byli u toho, když jsme před rokem Zero Trust architekturu začali u nich nasazovat. Přinesli sem unikátní zkušenost po tom, co nastoupili cestu Zero Trust a jak to vlastně vypadá po roce. My jsme natočili celou case study, celý rozhovor a tohleto se těšte, že vám brzo přinešeme, protože to je opravdu reálná zkušenost praktického nasazení z firmy, která má 450 zaměstnanců a operuje po celém světě s headquarters tady v České republice a v Curychu. Takže se těšte na Good Access a Creative Doc v reálném nasazení.